varianta, která bude umožnit hlavně bezpečný průjezd celé této překážky, jejíž výška nad zemí je nějakých 11,5 metrů, pokud se pamatuju, pokud jsem přesný, a z této strany je 100% stoupání, neboli 45 stupňů, tak jak to vidíte. Nevím, zkusíme sledovat, jestli už teď přijde, jestli teďka přijde ten pokus. Ještě ne, ještě je to kontrola dráhy nebo překážky z opačného směru a v této chvíli se mi chce říct, buďme, teď už můžeme být zvědaví, jestli se už teďka tohleto podaří nebo nepodaří. Překážky motorů. Liber Václavík se svou Tatrou 810 je nahoře. Vysal to vrcholu téhleté překážky Brudmonster Libros. On tam vyjel. On tam vyjel. Je to polovina. Je to polovina toho samotného. Nyní se musí ještě bezpečně dostat dolů. Je to možná horší než samotný výjezd. Petr Tyšnar jako spolujezdec zažívá své pocity v této chvíli, ale taky kontrolu a rozchodko a vzdálenost pravého kola od této překážky. Každopádně to je dolů. Skokem, ale světlo. Viděli jste, že to je ten styl zdolu je mnohem nebezpečnější než samotný výjezd. Viděli jste chování celého auta, celé zadní nápravy, která možná byla metr nad zemí. Možná půl metru nad zemí, nevím, moc se to vypadalo každopádně strašidelně.